Krásný den všem fanouškům sportu a motorsportu zvlášť. Vítejte u zbrusunového dílu pořadu Český motorsport. V následujících 30 minutách se můžete těšit na plno netradičních příběhů ze světa rychlých kol. Nejprve se ale pojďme podívat na to nejzajímavější. Pohodlně se usaďte a startujeme. Bylo veselo. V Ústopečích se jel samozřejmě i oblíbený Peugeot Rally Cup, který šel do své poloviny, ale letos to zatím vypadá na super dramatickou bitvu o celkové vítězství. Zatím je to náš druhý závod v Peugeot Cupu. Já to tady mám moc rád, spolulizec má tady zastavit manželku dokonce, takže je to pro nás takový trošku rodinnější tady. A jo, máme to tady fakt rádi, vždycky se rádi vracíme. No. Úplně se nám tady jako nedařilo na závodech zatím a tak letos bude. Asi bychom chtěli primárně dojet, protože první dvě soutěže jsme měli první z Havárku, pak jsme měli nějaký defekty. No, já tady jedu vlastně po druhý, takže jako líbí se mi to, ale nevím, jestli mi to úplně sedí. Na bedně, když budeme do třetího místa, tak budeme spokojeni. Velkým lákadlem byla i účast Maďarky Adrian Vogel. Peugeot Rally Cup jezdím spíše doma v Maďarsku. Tady v Ústopečích startuju už po druhé a láká mě hlavně šotolina. Je to tu skvěle připravené. Miluju navíc tohle auto. Dříve jsem jezdila okruhy, rally dělám 5 let a chci to tu trochu nandat chlapům. Šéf Peugeot Rally Cupu se těšil i na atraktivní druhou polovinu sezony. Asi nejvíc naštěvování jsou pak Bohemka a Barunka, i co se týče počet posádek, takže tam myslím, že bude vidět jako celá paleta R2 a Rally 4, takže bude to zajímavý. Na Bohemku už se těší i primátor Mladé Boleslavi, kterého jsme potkali v Ústopečích v servisu. Že se jedná o 50. ročník, to znamená takový jubileum, tak se na to velmi těšíme a ty přípravy probíhají, musím říct, ve spolupráci se Škoda Auto a za to jsem moc rád. Na sobotu ale hlásili přeháňky. Ústopečím se letos naštěstí vyhnuli tvrdé bouračky, a to včetně posádek v Peugeot Rally Cupu. I ve třetí soutěži v sezóně se mezi Peugeotáky radoval jiný soutěžák. Reného Dohnala vystřídal David Štefan. Užili jsme si to fakt parádně, dopadlo to pro nás úplně nejlíp, jak mohlo. Od začátku první kilometru nám to opravdu sedlo, už na shakedownu jsme se cítili dobře a všechno prostě fungovalo a to je to hlavní. Druhý byl se ztrátou necelé minuty Robert Hordoši. Vedlu doplnil třetí Miroslav Číž. Na začátku jsme měli smůlu, na Šumavě nějaká bouračka, na Krumlově jsme měli nějaký defekty, takže nic moc, takže konečně jsme si tady spravili chuť. Těsně pod pódiem dokončila čtvrtá Adrian Vogel z Maďarska. Čeští kluci jsou strašně rychlí, je těžké je chytit. Dnes jsem měla 2 defekty, takže jsem fakt ráda, že jsem tady v cíli. Byla to parádní soutěž. No a čeští